Hrdost vám nikdy ve vaší finanční situaci nepomůže, ale někdy vás může dostat do pěkného průseru. Za mnou chodí poslední dobou spoustu lidí, kteří mají na pokraji předlužení, exekucí, mají prakticky hlavu ve svých dlaních, neví, co mají dělat, mají prázdnou peněženku a neví, kam se prostě posunout, jakým způsobem své finance vyřešit. A víte, co je prostě největší průser tady takových lidí, že si řekli, hele, zvládneme to sami. A to tak prostě bohužel nefunguje. A každý člověk dneska přemýšlí prostě jiným způsobem a řekne si, hele, pomůžu si sám, ale to je ta největší chyba, kterou můžete udělat. Moje zkušenosti, když už vím, že se na mě můžou lidi odkázat a tuhletu celou situaci vyřešit hned třeba měsíc, 2 měsíce pospátku, nenechat to prostě vyhnít, tak se s tím dá ještě cokoliv dělat. To je prostě ta největší chyba, kterou spoustu lidí prostě dělá. To si myslím, že asi nejdůležitější, co každý člověk potřebuje dneska vědět a mít, aby veškeré své finance měl naprosto v pořádku, nastaveny správně a aby fungovaly tak, jak mají. A aby nedošlo k těm zásadním problémům, hele, sakra, jsem předlužený, co teď mám dělat, vyhledám teprve pomoc. Potom už je právě pozdě. Když to řeknu, každý si myslí, že finanční poradce je úplně ta poslední možnost, a když potřebuje pomoc, že ho prostě z těch problémů dostane. Takže vy, kterých se to týká, kontaktujte mě, napište mi, můžeme tu situaci případně rozebrat, poradit se, jakým způsobem můžeme jít dál. Moje práce je zcela zdarma, za moje služby neplatíte vůbec nic.